Chcete mít na svém Shopify 360-stupňové zobrazení? Je to snadné. Pro zobrazení je třeba nainstalovat externí plugin. Zadejte do vyhledávání Magic 360 a klikněte na ikonu aplikace. Klikněte na Instalovat. Znovu klikněte na Instalovat. Objevíme se v rozhraní aplikace, kam se kdykoliv znovu dostaneme opětovným zadáním Magic 360 do vyhledávání. Nacházíme se v záložce Themes. Klikněte na přepínací tlačítko a dále na Open Theme Settings. Přesune nás to do editace stránky, kde v levé části, pokud není zakliknuté, zapneme Magic 360. Klikneme Uložit. Nyní je vše připravené na nahrání naší první otočky. Vrátíme se do rozhraní Magic 360 a klikneme na záložku Spin Images. Klikneme na tlačítko Add Images u správného produktu. Klikneme na Upload Images a najdeme správnou složku, kde jsou snímky připravené. Označíme všechny snímky a klikneme Otevřít. Jakmile se snímky nahrají, může se stát, že se otočka nebude chtít zobrazit, ale ve skutečnosti je již nahraná. Tlačítkem vedle názvu produktu se můžete podívat na svou novou otočku. Otočka se ukáže na začátku galerie. Aplikace také v záložce Settings umožňuje řadu nastavení, která určují, jak se mají otočky chovat. Pokud se chcete zbavit červeného nápisu, je třeba koupit si placenou licenci na aplikaci. Jedná se o jednorázovou platbu. Jestli vám nevyhovuje aplikace Magic 360, existuje alternativa Spin Studio 360 Product Spin, která nabízí placený plán podle toho, jak aplikaci využíváte. Jedná se ovšem o pravidelnou měsíční platbu. Pokud máte zájem o tvorbu vlastní 360, mrkněte do popisku.